nejhorší na mých narozeninách je to, že si nemůžu určovat, co chci dělat. Lubomír se rozhodl, že půjdeme na ten hike, který včera nevyšel, a já jsem si dneska uvědomil, že jsme v Kalifornii, nebo včera jsem si to uvědomil, což znamená, že tady je legální, jak to říct, aby mě nezablokovali YouTube? No, chápeme se. Takže zjistil jsem, že tady bydlíme my a tady je taková věc, ono se to jmenuje Pineapple Express a to je takový shop, takový jakoby Amsterdam shop. A Pineapple Express se vsadím, že se jmenoval jeden takovej ten film, něco jako zahodíme, uvidíme, něco takovýho, nějaký takovej Y2K zvolenecký film. Něco mi to říká, myslím si, že už jsem to někdy viděl. A tam mají všecko, tam mají edibles, tam mají normálně jako pre-rolled ty věci hotový a my místo toho jdeme na hike. Venku je 40 stupňů, my jsme zhůru od 6 od rána a je 12. To je strašně cool, že ta podlaha z toho spreje. Ideální to dělat nad umyvadlem, jo? Že já si mám stříkat nohy nad umyvadlem. No, dát si úplně až k tomu zrcadlu. Postavit se k tomu, dát i tam, ale ono... Já jsem kurva nějaká gymnastka nebo co? Láska, jsem to pak vykloubím koleno, fakt není prdel. Čím to mám potřít? Nepoužívej bílý ručník, jo? Já jsem zrovna narazil kolenem tady do toho rohu té postele. Já nemůžu nikam jít, já mám zlomený koleno. Já nevím, jestli to vidíte na té kameře. To strašně. Luby, já nikam nemůžu jít. Luby, pojď mi si aspoň koupit ty speciální gumové medvídky, já jinak nemůžu jít. Máme na to mít problémy s kolenem a toho jsem tady já. Můžeme aspoň si dát toho gumítka od bolesti. Aspoň jsem si vymrčel kafe, takže jsme opět ve Phil's. Už dneska po druhé si jdu dát svoje Rose Ice Coffee Rose. Už jsme na hajkovacím místě, já tady dám víc prostoru Lubošovi na natáčení, takže pokud to budete chtít vidět celý, tak běžte na jeho kanály, já jenom nějaký highlight, když jak natočím, ale tady to začíná, viděl jsem asi 500 dulí, že máme dávat bacha na chřestíše, a teď tady je Wildlife Habitat, Dangerous Animals may be present, including Mountain Lions and Rattlesnakes. Awesome. Super. Já mám docela flashback, když jsme hajkovali na Tiamanu. Se doporučuju podívat na to video. Vegetace a voda, tady to je poušť, jakože literally. No, jenže tam byly všude opice a takový ti dinosauři. Strašně bojím chodit pod těma stromama, protože oni upozorňovali na to, že ti chřestíši jsou dost jako na stromech. To je blbý, že jsou všude stromy. A když na mě spadnu, tak já umřu. Tak jakože, i kdyby mě nekousl, tak já umřu. Zrovna se bavíme o tom, že když jdeme tady na sluníčku, že si nemám namáhat čelo, že mám dát brýle. A já jsem říkal, že teď jak se vrátíme, tak musím jít na full face of Botox, takže pokud byste chtěli, zajímal by vás tady tenhle ten svět Botoxu a tak, tak mi to napište pod video a já vás vezmu za svým panem doktorem, ukážu vám, co miluju ve svých skoro 30 letech. Strašný, pane bože, jsem tak strašně starý, ne. Ale nevypadám na to, děkuju, Botox. Přímo tady je Hollywood sign a my jsme tady. Vůbec nevím, jak se tam máme dostat pro Krista. A proč tady neudělají most? Nebo lanovku, jak v pražské zoo, tady odsáď? Takhle. Teď jsme podle mě tak v jedné třetině. Musíme až tam nahoru, tamhle. Jak je ta věž? Je tam grupa asi 8 koní, takže koní. Já jsem strašně bílej. Disgusting. Koninky, chudáčky, koninky. Ještě nám zbývá nějaká půl míle do vrcholku. Našel jsem, kde se pěstují ti koníci. Tady jsou schovaní v údolí. A slyším i kohouta. No, tam vidíte downtown. My jsme někde tady. Tam je nějaká nádrž. A tady, ty vole, to máme ještě co dělat. Protože my se máme dostat až nad ten nápis. A zatím jsme teda stále pod tím nápisem. Takže tady budou ještě nějaký serpentiny a budeme se muset dostat nějak nahoru. Ty vole, už jde do tuhýho. Už mám turban. Už jsme skoro, no nebudu říkat skoro, protože bez tak nejsme. Tady už vidíte háčko jako Honza. Již H-O-H-N. Tady už vidíte celý nápis. Nebylo to úplně tak hrozný, protože je třeba 50 stupňů a jsme na přímém slunci, tak to je celkem v
rozhodně. Tady na druhém kopci je observatoř. Já nevím, jak dobře mě slyšíte, protože tady dost fouká. Už jsme dole, co vám budu vyprávět. Vzali jsme si málo vody, takže cestou dolů jsme totálně umírali. Fakt to bylo hrozný. Na přímém slunce byli jsme tady asi 4 hodiny, nebo jak dlouho, přes 4 hodiny. A 1:43 jsme vycházeli, takže 4 hodiny. Takže 4 hodiny. A sešli jsme to dolů a až tady dole jsme potkali Pítka na vodu, tak jsme si napustili vodu. A taky jsme tady potkali kojota, který tady ležel na paloučku úplně casually. Tak se na nás díval. Já jsem čekal, když se po nás rozeběhne, vám tady dám klip. A už čekáme na auto a jdeme domů. Tak takhle dopadly moje nové boty. Moje ponožky. Oh, ale jsme doma. Během naší nepřítomnosti se nic zásadního nedělo. My jsme prostě přišli domů, dali jsme si ledovýho doktora Pepra a každý asi litr a půl vody a tak jsme jako lebedili, dali jsme si sprchu, jsme trošku opálení a řekl jsem, že už je konec, za několik hodin 7 večer třeba a řekl jsem, že musíme někam jít, tak nejsme celý den, nebo celý den jsme nebyli tady, ale nejsme celý odpoledne a večer na pokoji. Tak jsem se rozhodl, že bychom mohli zkusit ten Pineapple Express. Jenom takovej disclaimer, vy určitě nic takového nedělejte, už jenom protože je to v Česku nelegální, nebo kde jste, tady je to naprosto legální, my takovýhle věci absolutně vůbec jako v Česku neprovozujeme, ale jakože já proti tomu nic nemám vůbec, jinak bych o tom ani nepřemýšlel, ale přemýšlím, jak to udělat. Já vám to nemůžu dát tak do tohohle videa, tak já jsem přemýšlel, že bych to video, nebo tohle celý video dal na Hero Hero za nějakou nižší částku a říkal jsem si, že bych tam mohl dávat nějaký takovýhle content, který není třeba vhodný pro YouTube, nebo něco special. Dejte mi vidět, co si o tom myslíte, já to asi nebudu vůbec nikde promovat možná. Bude to spíš jenom takovýhle nějaký jako extra věcičky a věci, které se prostě nehodí na YouTube. Neříkám, že se tomu budu věnovat jako full time nebo tak, takže jenom říkám, že pokud chcete, tak můžete se tam jít kouknout, pokud to teda se uskuteční, ale pokud si nejste jistí nebo tak, tak absolutně don't feel pressure k tomu, abyste si něco takového pořizovali jako Hero Hero kvůli nějakému extra videu nebo nějakému něčemu. Já nebudu žádný asi Hero Hero tady dojíč. Tady je to hrozně hezký večer. Tady přes den to vypadá jako ghost town, ale jak se všechno rozsvítí, tak to je mega hezký. Už jsme zpátky doma, už jsem nic moc netočil, jste asi pochopili. Tady je můj nákup a to byly tyhle Space Jam, to jsou edibles, kyselý, strašně roztomilý. On mi to říkal, že jakoby každá má jinou příchuť, já jsem měl tady tuhle sobarková nějaká asi citronová. Dal jsem si nejdřív půlku a teď jsem si dával druhou půlku. A tady připravuju večeři, byli jsme v Trader Joe's a tam si Luboš vybral tady ty nudla. Hej, ta konvice už jede třeba bez prdele 15 minut a ona ještě nezačala ani vařit. Tak, tady mám ty nudle, mělo by se teda jakoby vařit v tady, ale máme čas, nebo jako máme čas, ale nechceme. Tady mám kuře, taky z Trader Joe's, už je hotový a ono se jenom dá do mikrovlnky na 2 minuty. Plastový příbory, že jsme ekologičtí a papírový talíře. Lobby, fakt nechceš to gumítka? Já nevím vůbec mluvit, ale podle mě fungujou. Kuby, večeře. Ty jestliny jsou trošku al dente a to kuře je trošku unseasoned, ale... Jo, počkej, to není všechno. My tady fakt žijeme, kdyby nám bylo 15. Bonbonky byla celkem jízda. Podle mě jsem se probudil ještě trošku high, ale to nevadí. Protože dneska má nejdůležitější člověk narozeniny, ano, jsem to já. My jste nemuseli hádat. Mám si vzít něco na sebe kavárenskýho, nevím, co to znamená, v životě jsem ten termín neslyšel. Nevím, jestli tohle je kavárenský outfit, ale mám na sobě tričko nový ze Zary, tady je podkova a na zádech jsou koně. Kratě si mám D-square, pásek je taky ze Zary a vezmu si k tomu černý birkec. Stoky. Řekneš, kam jdeme? Řeknu, to je tajemství. Válkám, že tam bude místa. Tak, já jsem si tady dal nutelovej bun, vypadá to něco jako, jak máme v Česku, co máme takový ten croissant s tím, crownut, vypadá tak crownut. Luboš si dal nějaký nutella, double chocolate, croissant a objednal mi tady dortík. Tady tohle je obrovský. To je jako fakt velký. Takže na Ortega sedí tady vedle nás. Já vám to tady trošku ještě ukážu. My jsme přišli tady z tohohle směru.
Tady tohle je jedna z nejznámějších ulic, tady tohle určitě znáte, u toho se všichni fotí. Tady mám svůj drink, který jsem si schovával na fotku a ani jsem se s tím drinkem vlastně nevyfotil. Podle mě máme ve finále jako štěstí, že to se tady předělává, protože já jsem už někdy četl, že oni jako ti, co vlastní ten store, nechtějí, aby se tady lidi fotili, ale je to normálně prohibited, ale skrz to, že je ten obchod vlastně zavřený, tak to tady nikomu nevadí, ale jinak normálně je to tady úplně celý prohibited. Tady je reklama na koncert Jonas Brothers 9. září. Proč tady nejsme do 9. září? Kluby, pojďme se to prodloužit. Jsem nikdy neposlouchal. Jako já taky ne, ale no, vole, z Disney Channelu. Z Disney Channelu. Už jsme zpátky v našem West Hollywood sídle. Už venku je strašný vedro, já jsem strašně přežraný. Já jsem snědl podle mě tak 500 gramů cukru a 3000 kalorií, možná víc kalorií. Ale přemýšlím, že bych si dal toho gumítka, protože včera já jsem nečekal, že jeden bonbon mě tak zhubí. Jako to jsem absolutně nepochopil. Tak jsem přemýšlel, že bych si možná dal přes den, ať větší sranda. Jinak teďka asi načerpáme baterky a uvidíme, co bude dál na programu. Pojď sem. A co to má dělat? Já nevím. Tak, tak jako říkal ti, ne? Jsem taky, to mám účinky. Tak jako v pohodě, dáváš si celý jednou půlku. Je to dobrý. Je to dobrý. A jsi zdal malou půlku. Teď jedeme. Tam to jedeme. Jedeme za Selling Sunset, potom Santa Monica a Venice Beach. Co je, stočím Starbucks na tebe. Jo, mám tady dneska český realness. Birkenstocky s ponožkama. Já jsem si znovu dával tady tohleto, tady tu krabičku. To otevřu jednou rukou. A tam je rozinky v čokoládě, jablíčko, string cheese, to bych přirovnal k našemu korbáčiku, nebo slovenskému korbáčiku, akorát to není pletený, ale je to taková tyčka. Pak tady je mrkev s takovým dipem a PB&G sandwich. A tady jsem si dal zase svoje typický iced brown sugar shaken espresso. Tyjo, tohle už jsem někde viděl. Jsme tady. Tady je Oppenheim Group z Netflixu. Máme se držet 3 stopy od těch skel, takže možná se tam natáčí, nejde tam vůbec vidět, zkoušel jsem to, ale z metru nikdo nic nevidí. Oni tam stejně normálně nepracují, já nevím, jestli o tom víte, ale jsme tam natáčí. Tam se nepokazím, ale jakože oni vůbec nepracují normálně. Jinak už začínám celkem cítit ten edible, mám takový těžší jazyk, už se mi mluví. Hlubošně spray. Hello, hello, dojeli jsme na Venice Beach, což znáte třeba z Barbie, teďka je jediná věc, která mě napadá, odkud byste to mohli znát, nebo z GTAčka. A teď jsme tady ve Starbucksu a jsem si dal nějaký glazed donut a čokoládový cold brew, něco takového. Ta pěna má být čokoládová, či co? Cold brew chutná jak v Česku. Ta čokoládová pěna je geniální. Tady někde v těchto místech jela ta Barbie na těch bruslích s tím Kenem. Tady. Tady někde to bude. Lubi, ukáž, jak tady jdeš na bruslích. Oni to vypadali trošku líp teda. Už jsme došli k Santa Monica Pier. Tady je Muscle Park, tady jsou takový ty venkovní cvičící věci. Tady myslím ten Arnold Schwarzenegger trénoval, nebo minimálně to bylo v jeho dokumentu. Luboš tady čeká, až pojede dráha. Nevypadá to, že by teďka jela. Já mám právě svoje Birkenstocky s ponožkama, tak tam mám hezký píseček, je to moc příjemný. Tady jsem vždycky jezdil v GTAčku, když jsem utíkal před policajtama, tak tady, nevím proč, ale vím, že jsem vždycky přijel sem a skočil jsem do vody, no. Takže tak. Tady na té platformě jsou tady tyhle dráhy, je tady i ruský kolo a jsou tady i nějaký takový ty automaty na plyšáky. Asi mě neuslyšíte, ale tohle miluju. Na tohle se vždycky dívám na TikToku, ale tam mají takový ty věže z těch mincí a takový. Tady máte toho slavného Zoltara, který je ve spoustě filmek. Byl i v Kouzelnici z Waverly a on ti nějak něco věští, ale nevím co už. Nemluvě o tom, že ten oceán musí být strašně ledový, úplně brutálně. Tak skoro každý automat nás občural. Už jenom to, že když si chcete zahrát, tak si musíte pořídit kartičku, na kterou si nahrajete peníze. A jenom ta kartička sama o sobě stojí $2. A asi 4 z 6 automatů nám prostě nedali lístky. A nebo vůbec nefungovaly. Luboš tam měl nějakou házecí hru, kde mu měl vypadnout balón, a oni mu nevypadli. A ubíhal mu čas. Pak jsme vyhráli 1000 lístků na takovým kole štěstí. A taky nám to nedalo. Takže
memories. Teď jsme v části, kde je skatepark. Je tady hodně lidí. Tady někde ta Barbie jela na těch bruslích. Já vím, že jsem to říkal už předtím, ale tady ona jela. Počkej, ukážu ti. Tady jela. Tady jsou lidi a tady jsou lidi. No, tady jezdí takový ty hezký lidi s těma namakanýma tělama na těch deskách, jak se to jmenuje. Snowboard, skateboard, něco takového. Tak já se sem vyšplhám, abych zjistil, že tady zrovna nikdo nejezdí. Potřebuji někam jenom. Kde je žlutý tričko Lubomír? Tady. On je jak malý děcko, já ho vždycky musím oblíct do něčeho křiklavého, abych věděl, kde je. No. Tomu děcku je třeba 5 let. Už je čas večeře a my jsme se rozhodli, že si zajedeme do Cheesecake Factory. Teď to jdeme hledat, vůbec nevím, kde to je. A šli jsme kolem Arrow One, to je takovej ten, to jsou ty nejdražší potraviny v Americe, kde má ta Bella Hadid ten svůj drink a tak dále, ale tam dneska nepůjdeme. My jsme původně chtěli do toho Cheesecake Factory, chtěl jsem ty záběry použít do videa, kde jakoby ochutnávám různé restaurace a fast foody, ale byla tam čekačka 40 minut, takže jsme se tady sedli do nějaké italské. Já jsem si dal espresso martini, protože teďka trenduje všude na TikToku, tak jsem to chtěl zkusit, jak chutná americký. Je to zajímavý, chutná to jak Baileys. Úplně jak Baileys, když si koupíte. A pak jsem si objednal lanýžovou pizzu. Tady je moje lanýžová pizza. Dobrý ráno, hrdličky. My dneska máme naplánovanou takovou akci, a to jsou Universal Studios, ale do Kalifornie přišel hurikán Hillary. A teprve to začíná, ale lístky nás stály 10 000 a nikdo nám nechce vrátit peníze, takže tam prostě jdeme a uvidíme, co se bude dít. Budu dělat, že neuplynulo 24 hodin od té doby, co jsem se vám naposledy ozval, ale jak jsem říkal, byl tady hurikán Hillary a my jsme byli v Universal Studios, což nejde moc dohromady. Američani to trošku, jakože ano, ten hurikán samozřejmě dělal velký škody, ale v LA to nebylo tak hrozný, ale oni stejně šílejí, protože oni mají že baráky ze dřeva a nemají tady dobře udělaný kanalizace, takže voda neodtýká a prostě všude tady bylo zaplavený a všichni se mohli zbláznit z toho. Ale všichni turisti byli v Universal Studios, protože oni řekli, že je otevřeno a my jsme za ty lístky dali 10 000, tak jsme řekli, že tam prostě půjdeme a uvidíme, co se bude dít. Stejně jsme to měli 10 minut autem od našeho tady toho apartment building, takže jsme si řekli, že prostě YOLO. Opravdu tam byli všichni turisti, všichni to užívali, bylo to docela v pohodě, ale nic jsem nenatáčel, protože to se prostě nedalo, měli jsme pláštěnky a byli jsme úplně mokří i přes ty pláštěnky. Fakt jako lilo hrozně moc, takže nic nemám natočenýho z toho. Dneska mi mělo přijít auto. Objednal jsem premium auto Audi Q3, jakože takový velký SUVčko, protože s tím pojedeme dlouho, pojedeme do Vegas a pak ještě do nějakých parků a tak dále. A tak jsem si řekl, že za to připlatím. Koupil jsem ještě nejvíc pojištění, všechny pojištění, co tam měli, jsem koupil, protože to nechci zničit. A když to zničím, tak nechci se zadlužit do konce života, takže jsem koupil všechno, co se dalo. Ta aplikace se jmenuje Kite. Mám to na doporučení od kamarádky, protože tam údajně mají ty auta fakt jako dobrý, v dobrém stavu, nejsou starší 18 měsíců, dovezou ti plnou nádrž, odvezou to odkudkoliv chceš, prostě kde zrovna seš, tam ti to přivezou, odvezou jak chceš. Tam mi to teda týpek dovezl a já těsně předtím, než jsem si převzal ty klíče, tak já mám, počkej, ukážu, já mám telefon, mám na něm sklíčko, takový to ochranný sklíčko, ale je popraskaný. Já, když jsem si chtěl vytáhnout telefon z tašky, tak já jsem ho nějak jako nahmatával a teď jsem hmátnul a to sklíčko, jak je prasklý, tak mě zajal střep pod tenhle nehem. Jakože to sklíčko bylo třeba takhle velký a měl jsem ho takhle pod nechtem. Fakt jakože odsaď až sem. A já jsem musel dělat, že nic, protože jsem zrovna přebíral auto a byli jsme uprostřed silnice a ne, protože nemohl jsem panikařit v tu chvíli. Tak mi to teda předal, nic mi k tomu neřekl, což jako já si v pohodě čekal, že umím řídit. Tak mi dal klíčky a hned unikal pryč, že jako spěchal. A já jsem to auto neuměl rozjet, protože všechny moje auta, co jsem kdy měl, já vás vezmu ven, tady nesedíme jak blbci. Všechny auta, co jsem kdy měl, tak byly manuály. Mám manuál jako řidičák a mě manuál nevadí, máme rád. Takže vlastně automat jsem řídil jenom párkrát a ještě každá značka je vlastně trošku jinačí a tohle je Audi, to jsem v životě neřídil. Takže já jsem neuměl, to je strašně embarrassing, já to nemůžu říct. Já jsem prostě to neuměl rozjet.
Jakože, ježmarja, máme nějaký, dobrý, to je moucha, jsme si to nějaký švap. Teď jsme byli se projet autem v Beverly Hills, nebo už se chtěl podívat na barák Katy Hilton, což je máma Paris Hilton, tak tam jsme se byli zajet, bylo strašně hezký. Autem už teda umím, všechno je v pořádku, další věc teda bude, jak budu tankovat, protože s toho mám trošičku strach, protože tady je trošku úplně jinačí než u nás. Například, že musíte si zvolit počet galonů, který budete tankovat a zaplatit to dřív, jakoby než to natankujete. V Česku vezmeš hadici, dáš ji do auta, natankuješ, kolik chceš a zaplatíš. Tady musíš zaplatit dopředu za nějaký galony a já ani nevím, kolik se tam vyjde. Whatever, jdeme na jídlo. Guten Morgen, takhle to tady vypadá momentálně při našem balení. Za chvilku by se měli vypadnout, protože máme checkout v 11 a je momentálně 10.15. Takže myslím si, že ložnice, počkej, ukážu. Ložnice je víceméně v pohodě. Nevím, proč není zaostřený, ok. Tady mám kraťasy ponožky na cestu. Tady nic není. Ježišmarja, já jsem ve spodním prádle. Tady už taky nic není. A tady je Lubošův kufr, můj kufr. Já prostě nechápu, proč, když se přesouváme nebo cestujeme někam pryč, tak je tam najednou 10 000krát víc věcí, než tam bylo předtím. Což nedává smysl, protože tam je úplně stejný počet věcí. Tady jsou odpadky a nějaký věci, co budeme ještě sebou a můžeme vyrazit. Tak Luboš už se taky pozbíral, já už mám kufr v autě. Tady vezmeme nějaký ještě pití a jídlo, co máme. To je všecko. This is the end. Mně právě došlo, že jsem vám vůbec neukázal naše auto. Je to Audi Q3. Ono tady nejde asi moc vidět. Je to takový velký SUVčko. Tak. Ať tady máme pohodlíčko, ať si můžeme pustit hezky písničky z telefonu. Oil change, výborně. Já nevím, jestli čerpám správný palivo. Let's pray. Protože ono nafta u nás má větší, jako tlustší hadici než benzín. Tím pádem se jako... Podle mě tady mají všechno, ale benzín. Tohle je nafta. O, to abyste pochopili, teď to začíná točit své video, protože on už tady testuje. Takže pro moje video jenom zopakuju, byli jsme natankovat v autě, a, nebo natankovat, okay, byli jsme natankovat a měli tady Deltaco a my jsme dneska nic nesnídali. A snídaní už tam neměli, tak jsme si obadali double cheeseburger s hranolkama. Ty hranolky vypadají actually really good. Chutná jako takový, dělám ty, takový ty vroubkovaný raz, dva, tři hranolky, co víc, jste si dělali. Víc, co dostanete na koupališti, takový prostě, ty mražený. Českým. Ale normet a tady ten cheeseburger, teda nevypadá moc jako double, vypadá tak hrozně smutně, vypadá tak chudáček. Dressing mají dobrý. Chutná to, jak kdybyste vzali double cheeseburger z Mekáče, umyli ho pod tekoucí vodou, pak vzali tu vodu z toho umytého burgeru, tu upekli a udělali z toho ten burger. Nemá to pro mě vůbec žádnou chuť. Takže nemá vůbec žádnou chuť. Že jsi nevzal žádný ubrousky. A neskočíš tam ještě? Já. No. Já jsem řidič, tím když jsi při jízdě. Dal jsem si regular iced coffee, já jsem teda ochutnal, ale udělám vám znovu taste test. Je to strašně vodový a je to strašně sladký. Odporný. Je to strašně, protože já v Česku jsem zvyklý, že když dáte si iced coffee nějaký, takže do většinu je jakby černá káva s troškou mlíka, jestli, a že naopak jestli... si říkáš, že tam potřebuješ víc cukru, ale tady je to fakt jenom jako cukr s troškou kávy a hodně mlíka. Jako jestli je jedna věc, kterou Američani fakt neumí, je to káva. Jakože tady najít dobrou kávu je strašně náročný. Mně třeba hrozně chutná ta překapávaná. Mně se líbí, že oni prostě, jo dobrý, nevyznají se v kávě, tak si dělají překapávanou, ale překapávaná káva může být taky kvalitní. A třeba v tom Phil's z ní umí udělat super drinky, které jsou fakt dobrý a ještě vám to jakoby odlehčí tím jejich creamerem. To je něco mezi smetanou nebo šlehačkou a mlíkem a většinou to mývají ochucený. Takže oni umí udělat light verzi tady tohohle a furt je to jako sladký, furt je to dobrý, ale je to takhle káva. Pokud máte rádi takovou tu Starbucksovou sirupovou kávu, takový ty prostě různý drinky, mléční a tak, tak si to tady hrozně užijete. Pokud jste jako já a máte rádi fakt takovou tu pravou kávu, jakože jdete prostě fakt v Praze do nějaký kavárny nebo takovou tu italskou kávu, tak tu tady nenajdete, nebo hledáte ji hrozně těžce. Teď jsem si všiml, že na to, že mám double cheeseburger, tak tam mám jedno maso. Já mám dvě.
Dám jedno. A ještě to maso je tenký jak papír. A to je klasický, jakože. V mekáči je podle mě větší. Na to, jaký jsi teda byl generous, tak dneska si teda mega kritik. Protože jsme v benzínkovém fast foodu doslova. No řekl jsem právě, proto bys měl být víc chovývavej, že jako neočekáváš zázraky, ne? Tak u nás máme na benzínkách třeba mekáč, nebo kárcečko. Jako promiň, ale to je jedna prostě v okruhu 100 km. Co má mekáč, ano. Podle mě ve Zlínském kraji ani není benzín, to by měla mekáč. To ani není mekáč, ne? Je. Yeah. Za mě třeba plus 10 a budu generous. On je úplně delulu. Hudná jak bota prostě. Tvoje hodnocení? 4,5. See you next time. Watch out, vehicle on shoulder ahead. Zastavili jsme se, jak se tady jmenuje, Baker Boulevard nebo něco takového, a je tady něco s ufonama, nějaký, jak se jmenuje, Fresh Alien? Jsme jako tak zhruba hoďku a čtvrt od Vegas a teď je tady takový bistro. To není ani městečko, není to ani městečko, ale spíš taková jako takový schon několika... Něco jako Brno prostě. Několika fast foodů. Aha. A takže jdeme do toho s těma mimozemštěnama. Jo, tady je totiž, jmenuje se jak Fresh Alien či co? A je to prostě... Tady odsud jsme přijeli, tady vidíte malý UFO, tady je tato sculpture, ta restaurace nebo co to vypadá jak nějaký vesmírný vozidlo a tady máte vyloženě ten lítací talíř, či jak se to jmenuje. A je tam UFO. Jsem prostě fakt uprostřed pouště. Tady všechno vypadá tak hrozně hezky, já chci okonat úplně všechno. Tady vezmeme toho pejsku, vezmeme nějakou hračku, dívej. Tady mají takovýhle mega hezký kšiltovky. A různý hrníčky. A tady mají moji sekci s různýma tady křišťálama a kamenama. Hele, Leo, mini stone pack. Cesar Palace, tam se odehrávala pařba ve Vegas. Myslel cesarský salát. Jo. Přesně tak. Už jsme dojeli na hotel, tohle dává mega big room vibes. Jsme v Paříži, je to takový ten hotel, co má tu Eiffelovku předtím. Začneme koupelnou. Tyve, fakt je velký ten sprcháč. Tam je i lavička hezky, záchod. Kam vedou tyhle dveře? Myslím, že vedou k sousedům? No. Můžu to zkusit? No. Tady to vypadá jak nějaký krematorium. Jakože to hezunky, ale vypadá to strašně vtipně. Počkej, dívej. Jak jste měl vybrat svoji rakev. Jsme v 7. patře. No, mohli by umýt okna. Proč máme výhled na Eiffelovku? Už je večer, my jsme si dali takový klidový režim chvilku po té dlouhé cestě a teď jdeme na večeři. Máme na sobě tuhle silky, košily ze Zary, kýlko, kalhoty z našeho bazárku, nějaký vansky, maržel a kabelku a počkej. A jako doplňky mám ten Balenciaga prsten a tady tenhle dead řetízek ze Swarovského. Tohle je celý náš hotel, tady je nebe, který je namalovaný, je to fejkový, tady jsou automaty. Má to tady vypadat jak v Paříži, když si odmyslíte ty automaty. A na té kameře to actually vypadá celkem jako real. Ale vůbec nemám tušení, kam to jdeme. Tohle je ta restaurace. Je to vlastně restaurace Lizzie Vanderpump, což je OG Real Housewife of Beverly Hills. Tam my nejdeme, takže pojď. Nejdeme. Ten obraz je hrozný, protože tady je strašná tma, ale jako pozornost šéfkuchaře jsme dostali, prosím vás, tady polívka, to není panák ani espresso, je to tomatová polívka. Tak se prostě nepřeje, jsme pak další dva chody ještě, jo? Já jsem switchnul z foťáku na telefon, protože to vypadá mnohem líp. Tady jsou moje escargot, což jsou šneci. Luboš má studený foie gras a já tady mám daisy, což má být nějaký drink z chili a Luboš má old fashion. Po delším čekání nám přišel hlavní chod. Máme oba New Yorkský steak, já mám medium rare, Luboš má medium. Já mám k tomu přes. Spletli tady Lubošovu přílohu a donesli gratinovaný brambory i bramboru nějakou pečenou. A máme k tomu dva sosy. Jeden je lanýžový a tam ten je nějaký z červeného vína. Tak bon appetit. Bon appetit. Hello guys, long time no see. Dneska jsme byli na hotelové snídani, potom jsme si prošli, vlastně tady můžete z jednoho hotelu projít skoro do všech hotelů, aniž byste vycházeli ven, tak to jsme dělali. Prohráli jsme $10 v automatech a teď jdeme do bazénu, nebo takhle, my už to máme lehátka v hotelovém bazénu, ale chtěli jsme si dát frozen margaritu, ale já jsem neměl s sebou občanku, měl jsem jenom vyfocenou, protože většinou já dokladu sebe nenosím, abych je nestratil, protože to by bylo velice nepříjemné. Tak jsem se musel vrátit. Strašný vedro, venku je 45 stupňů, tady v poušti, takže se strašně těším na tu margaritu. Tady když prolezete vlastně těma dveřma,
ve třetím patře, tak jste hned pod tou Eiffelovkou. A lidi z cesty, Tohle je náš hotel. Tady dávají ručníky a tady už je bazén. Tady je bazén. Tak pokus číslo 2, jestli dostanu margaritu nebo ne. Radil bych jim, že jo. Občanku jsem absolutně nemusel nosit. Kdybych věděl, že tohle bude stát $35. $35! To je skoro 800. Za tohle. $35! Máš k tomu co říct? No mě je nablití. Dva panáky tam dala. Za $35. Tak a takhle si tady hovím pod Eiffelovkou. S drinkem za $40. Není to pohoda? U koše je tady. Nevím, jestli to uvidíte přes to okno, ale chci vám ukázat, jaký je dneska nebe. To nejde vůbec vidět. Ale oni jsou úplně nádherný červánky, pak věřte mi. My právě jdeme do dalšího podniku Lizzy Vanderpump, pokud se tam teda dostaneme. Já nevím, já mi prostě přijde, že když se dívám přes display na to oblečení, tak se mi to na sebe nelíbí, ale to je jedno. Jsme ve Vegas. A pak jdeme hrát konečně ty automaty, jdu vyhrát ty miliony. Já se těším. Já taky. Stoupni si před ten výtah a ukaž fakáče, dělej. Tenhle, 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 tenhle. Tady, tady, tady. Čau, jenom já mám. Tam bylo asi 15 lidí v tom výtahu. Díky, že to byl doslova asi nejplnější výtah, který jsme zažili zatím. Už nám přišlo jídlo, já jsem si dal nějaký kuřecí pie. Tady je margarita. A Luboš si dal nějaký chicken tenders. Nějaký s něčím, nevím. Tady. Jo. Tak se na to nebude stát. No, drinky nám moc nechutnají. Jo, opravdu vychytáme to nejlepší. Poprvé za 100 let prší ve Vegas a tady se propadne v kasinu strop a prší tady dolů. Stejně tak tamhle prší do kýble. Miluju. Hej, prostě, jaký máme štěstí? Na všechny ty choroby... Když jako hurikán nepřišel do Evropy, tak jsme přišli za hurikánem. Ano, přesně tak. To je brutal teda. Tak fontána už není jenom před Bellagiem, už je i před Parisem. Takhle to vidíte i zvenku. Že to není malej deštík, tady ty luxusní auto zaparkovaný a všude tady prší. To je brutal. Luboš si vymrčel fotku fontány, takže jsme šli ven, už neprší. Já jsem si mezi tím vyřídil, počkej, kde to mám. Jdeme na červenou, přijede nás auto. Mám zlatou Cezar kartu, což znamená, že mám nějaký special výhody ve všech kasinech, co jsou pod Cezarem, takže vlastně i náš hotel, Paris. A já se k těm automatům prostě nedostanu. Já už jsem si, mám peníze nachystané, mám kartu a on teďka chce fotku, já tam nedojdu dneska. No, takhle vypadá Vegas. Po dešti. Tady ještě další pohled na náš hotel, tady vidíte fontánu a my jdeme směrem do Bellagia. Protože tady je uzavřená silnice, nevím proč, tak musíme projít hotelem po nějakým podzemním něčím až tam. Jelikož je to naše poslední noc Vegas, tak se snažíme roztočit veškerý cash, co máme, že Luby? Já hraju za jeho peníze, takže mi to je. Ale docela mu to jde. Tak jo, my už jsme dogamblovali. Dopadlo to tak, že jsem do automatu dal dohromady $200 s tím, že asi 40 jsem dával Lubošovi a vyhrál jsem nějakých 70 něco dolarů. Mě to nemrzí, protože samozřejmě by bylo hezký vyhrát nějaký velký jackpot a splatit si celý trip nebo něco takového, ale musíte na tyhle věci chodit jenom s tím, že si chcete prostě to užít a prostě za zábavou. Já jsem do toho s tímhle šel, takže mě jako nemrzí, že jsem tam nechal peníze, ale o to jsem měl větší radost, že jsem vlastně vyhrál nějaký pátky. A pokud se někdy dostanete do Vegas nebo takhle, tak buďte opatrní. Hrajte jenom s penězma, který vás nebudou mrzet, když utratíte nebo prohrajete. Mě teda mnohem víc zmrzlo těch 35 nebo $40 za tu frozen margaritu, než tady $200 za hrací automaty. Ale byla to sranda, bylo to super. Doufám, že se vám tohle video z Vegas líbilo. My, kolik je hodin, ani nevím. Není ještě ani půlnoc, ale my se musíme jít zbalit, je tady strašný bordel. A zítra vyrážíme na další dobrodružo, takže se těším, doufám, že vy taky.